Pět na straně devět. V knize Jak být člověkem se píše poněkud temně, že bez smích opust na zem. Já tak se ptám, jestli je pravdou, když říkám, chvíli nebýt šťastný není neštěstí. To proto řasy slzy netěsní. Tvá duše není korem, nemá být perfektní. Chvíli nebýt šťastný není neštěstí. Věřím tomu, až zvolím správný směr, odložím své srdce domů, až budu k sobě fér, tak se zeptám, jestli je pravdou, když říkám, chvíli nebýt šťastný není neštěstí. To proto řasy slzy netěsní. Tvá duše není kódem, šťastný není neštěstí. Chvíli nebýt šťastný není neštěstí. To proto řasy slzy netěsní. Tvá duše není.